Takže ahoj, já jsem Niky z Kubačkova a bylo to tu super, já bych sem jela. Jo, je to tady dobrý, tady je Elda, tady je Vojta na smetaně. Vojta pravé. Mňam, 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 mňam. Maruna! A já bych sem jela, protože se mi tady velmi líbilo a jako doporučuju to tady. A máme návštěvu fotografa, Michael Krásný.